Kapitola 0 až 20A strana 7. Podíváme se na první cvičení, spočítej a napiš, takže tady jsou pouze výsledky příkladů, takže se uvidí, jak umíte počítat. Podíváme se až na druhé cvičení. Takže tady máme nakresli na osu a napiš. Takže první nakreslím na osu dvojku. Tak, 0, 1, 2. Škrtnu, že už ji mám hotovou. Čtyřku. 2, 3, 4. Sem. Šestku. 5, 6. Šest. Osmičku. 7, 8. Osm. Desítku. 9, 10.

0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Vždycky poskakuju po dvou. Hezká řada, líbí se mi. Tak, jdeme se podívat do třetího cvičení. Spočítej, nakresli na osu a napiš. Takže já si nejdřív musím spočítat, tyhle obálky, takže třeba si zkusím tuhletu. 10 a 6 je 16. Vemu si ale červenou pastelku a najdu, kde je 16. Tady je taková silnější čárka, ta většinou bývá 10. Zkusím, jestli je to pravda. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 je. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Takže do tohohle domečku obtáhnu čárku a napíši 16. Takže vypočítejte jednotlivé obálky a jejich adresáta najdete na číselné ose. Podíváme se na čtvrté cvičení. Tady je to něco obdobného. Přečteme si zadání. Spočítej. Nakresli na osu a napiš. Takže spočítám. 10 a 7 rovná se 17, jenže tady už nemám jednotlivé dílečky, mám tady vyznačenou jenom 0, 10 a 20, takže kde budu hledat 17? Budu ji hledat mezi 10 a 20 a tu 17 budu hledat spíš blíže ke 20. Podívám se na druhý příklad. 15 bez 3 rovná se 12, kde budu hledat 12? Mezi desítkou a dvacítkou, a zase to bude spíš blíž ke 12, protože tam je 10, 11, 12, čili druhé číslo po desítce, asi někde tady. 3 a 6 rovná se 9, tak to už teda mezi desítkou a dvacítkou hledat nebudu. To budu hledat mezi 0 a desítkou a je to. Poslední číslo před devítkou, takže takhle někde blízko. Prošli jsme si celou stranu sedm.